Může při vysokých koncentracích nebo i pak při vysokých dávkách HHC člověka zabít? Může vás zabít i kuchyňská sůl. Záleží všechno samozřejmě na dávce. Ano, ale v podstatě je známo, že konopí, že se nemůžete předávkovat takovým způsobem, že by vás zabilo. Můžete se samozřejmě předávkovat a to je nebezpečí HHC, které se prodává třeba jako ti gumoví medvídci, že jestliže to použijete orálně, tedy to sníte, tak to nepůsobí okamžitě, že třeba to trvá půl hodiny, než začne ten účinek. A ten mladý člověk, který to chce vyzkoušet a myslí si, že by to mělo hned působit, tak čeká 5 minut, 10 minut, nic nepřišlo, tak si vezme dalšího medvídka, pak si vezme dalšího a když to začne působit, tak je předávkován a potom dochází k těm nebezpečným stavům, že se volá první pomoc. Jaké samozřejmě dopady? Pardon, pane doktor. Chtěl jsem říct, že někdy i neskušení začátečníci, pokud nejsou pod vedením už zkušeného člověka, mohou propadnout při počátcích, které nastanou, tak mohou nastat tyto účinky, že on dostane strach panický a volá ambulanci. I když kdyby byl se zkušeným člověkem, který to déle užíval a ten by ho uklidnil, tak nic se nestane, protože jakmile ty účinky pominou, tak ten člověk bude v pořádku. Co ty